To je brouk. Ukaž, je tam brouk? Ne. Kde je brouk? Ne. Kde je brouk? Ne. To je brouk, jo. Ne. A kráva? Ne. Pes? Kde je pes? Co ještě tam je? Ryba? Ibi. Kde? Ika. A je tam králík? Ibi. Králík? Ra. Kde je králík? Ra. Kde? Kde je králík? Aha, fofa. Fofa je kde? Dede. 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 Toto je fofa, to je dřevo. Dede. Dřevo. No, dřevo. A králík? Ko. Kokoko jako slepica. Jo, kokorák. No, co ještě? Ko. Jo, kokoko je slepica, kokorák. Co ještě tam je? Dede. Dřevo. A je tam pták? Kde je pták? Ta. Kde? Uka. Kde je pták? Dede. No, to je květináč, ale pták je vedle. Dede.